Takže dobrý den, vážení přátelé, já vás vítám na posledním předvolebním mítingu Aliance národních sil. Jsem ráda, že vám mohu představit několik našich lídrů a pak tady mezi námi jsou nejen lídři, ale i kandidáti číslo 2, 3 a podobně. Dnes já řeknu za sebe jenom takové shrnutí, že my prosazujeme politickou vizi takzvaného tvrdého czexitu, čili nechceme jako nějací amatéři nebo političtí šumaři z politické konkurence slibovat jenom nějaké pochybné referendum, ale chceme tvrdý czexit, tvrdý odchod České republiky z Evropské unie a z NATO, protože Evropská unie je zdrojem veškerého zla a cokoliv vás napadne, cokoliv vás trápí, tak když na tím budete chvíli přemýšlet, zjistíte, že to pochází právě z Evropské unie. Takže proto je potřeba z ní vystoupit, protože se na nás valí hrozné věci, jako je Green Deal, což znamená, že se zdraží téměř všechno. Teď už zdražili energie o třetinu, což bude mít dopad na zdražení v podstatě veškerých věcí, veškerých produktů. Takže nás nečeká nic dobrého a musíme proti tomu nějak rázně zakročit. Vyzývám všechny, a zejména jejich zdravý rozum selský, aby pochopili, o co se zde hraje. Já tomu říkám s nadsázkou samozřejmě, že se možná jedná o poslední volby svobodné, protože ona se doba velice přitvrzuje, jak zmínil Adam Bartoš, nejen tedy ohledně energií, ale čeká nás i potravinová krize, dost pravděpodobně podle různých analytiků, a čeká nás i politická krize. Viděli jsme to v posledních téměř 2 letech na příkladu té sanitární diktatury, jak se tomu přezdívá, kdy lidi byli donuceni nosit roušky, byli postupně salamovou metodou nuceni pozavírat svoje živnosti. Spoustu lidí to odneslo bankrotem, spoustu firm zkrachovalo, ostatní firmy zaznamenaly obrovské hospodářské ztráty. Mým oborem jsou přírodní vědy a právě proto, že mám vystudované přírodní vědy, tak velice nelibě nesu, co se tady vnucuje lidem pod záminkou ochrany přírody, celý Green Deal, celá ta klimatická ideologie a podobné nesmysly, které přitom s ochranou přírody nemají naprosto nic společného. Tady se nám vnucuje, že změna klimatu, že celé to oteplování je obrovská hrozba. Přitom v minulosti vždy platilo, že teplé klima přinášelo rozvoj, přinášelo dobrou úrodu, přinášelo rozvoj celých civilizací, zatímco chladné výkyvy znamenaly hladomor, úpadek, někdy i krach celé civilizace. A vždycky platilo, že čím tepleji, tím lépe. Proto bych rozhodně tu změnu klimatu neviděl jako nějakou hrozbu. Spíše naopak, jako příležitost, jako něco pozitivního, jako něco, co můžeme využít k našemu rozvoji. Musí být na prvním místě vždy člověk, spokojenost člověka, zdraví člověka, zdravý vzduch, zdravá voda, zdravé potraviny a především léky, dostupné léky, žádné očkování, které nás ohrožuje. Takže spoustu věcí, které s rokem 89 zmizely a které nás chránily, včetně českých státních norem, které nedovolily, aby jsme na stůl dostali něco špatného, něco druhořadého. V dnešní době se hodně rozjela takový trend propojovat se zahraničím, ale jak vidíme na současné době, tak to nepřináší moc dobrotu, aby nezanikly úplně ty české firmy a aby jsme měli vlastní vodu, vlastní zdroje. Co mě trápí, tak mě trápí, že normální lidé, že tak snadno podléhají té zvůli a jsou poslušní. Jako. Sám s tím mám zkušenosti ze sportu, kde děti testujou, musí nechávat dokládat očkování a pak ještě musí chodit v rouškách. Jako. Jak jsem řekl, cítím se spíš jako voják a husita a budu se snažit a chránit hlavně kvůli své dceři a jejím vrstevníkům, aby měli budoucnost do posledních sil. Jenom pak jako takový postřeh, kdy jsme točili předvolební vizitky v Českém rozhlase,
tak já jsem vždycky tohleto téma slyšel jenom z takového mainstreamu. Někomu něco zakázali, někoho nikam nepustili, někomu něco vystřihli. A je skoro prostě neuvěřitelné, že v 21. století, jakmile se otřete o nějaké téma, shodou okolností o chorotavírek tady před ministerstvem zahradnictví, to je takové zajímavé a docela vtipný, tak vám to hnedka zcenzurujou. A to jsou jenom takový shodou okolností, jednalo se o to, že to není jenom krajský, ale celospolečenský problém. Tady žádná demokracie již není. Média nám lžou a proto je potřeba volit stranu, která má jasně v programu CzechZip. Tak si to vyškrtějte těch 22 stran, proškrtejte a zjistíte, které zůstanou. Nebudu říkat, které, to si sami proveďte. A ještě podotknu jednu věc, kterou mě učila před x rokama Alternativa. Nevolte strany, které vzniknou rok před volbami. Buď jsou to řízené opozice, nebo záměrně vznikly a tak dále a tak dále. Rozhodujte prosím podle programu. Pokud nechcete být jenom regionem v Evropské unii, která je od svého vzniku, je tam řečeno ve všech, nejen v Lisabonské smlouvě a Maastrichtu, že se jedná o nadřazenost nadnárodních korporací nad národními státy, tak pokud nechcete volit takovéto strany, tak prosím zvažte podle programu strany pro národní. A jak říkal pan kolega Bartoš, Aliance národních sil a národní demokracie, to jako jediné strany, mají přímo ve svém názvu. Takže přeji vám šťastnou ruku, volbu šťastného čísla, čísla 7. Děkuji vám za pozornost. Končím dnešní poslední předvolební shromáždění a pokud máte neformální dotazy, tak ještě máte možnost se tázat vašich kandidátů. Děkuji vám za pozornost.